Hoši, chtěl bych sestrojit ze starých kol takový nějaký šlapací vůz, kterým bychom pak podnikali výpravy. To by bylo pěkné. V voze by mohly být 4 pedály, 4 z nás by šlapali a 5. by říkali. To budu já si to zamlouvám. To už určitě. Tebe klonosku tak necháme řídit. To by to dopadlo. Pojďme k Čermákům do železářské ohrady. Koupíme tam staré součástky a dáme se do toho. Rychlejší pití jsou i hrubé, všem rychlí hoši činu vše na světě dovedou, své plány vždy provedou. Ano, chlapci, tím nedostanete staré převody, jednotlivá kola, trubky, no zkrátka všechno, co na svůj šlapohyb potřebujete. Tyhle rámy můžeme také koupit. A tady ten řetěz. Podívejte, docela dobré kolo. Tak se s ním. Hned si praví, rychlejší si už staví. Hladíka se myhají, hoši si to pískají. No a šlapohyb je hotov. Uděláme si s ním zkušební jízdu. Vezmeme to do Lejšovou ulicí. Tam je hezký kopeček. Ani tam nemusíme šlapat. Ty kůželína! Už to jede, už to trčí, šlapohyb ulicí, trčíte však tady pozor rouhat. Na cestě je velká strouha, šlapohyb se k ní už nese rychlo nožku vlase, přes se když to pohá. Hoši hola, teď si natlučeme dosti. Počtěte si své kosti. Je, co se to stalo? Šlapohyb je rozbitý, nestalo se vám nikomu nic? Jejkule, Majku, já jsem nebožný. Nohy mám v půli, ruce pryč, hoši. Kdo byste mě vzal na záda? Já tě vezmu, ale bez záda, fňukale jede.